Ahoj lidi, dneska ukážu, co mám na bazoši. Takže tady náramek, tvořivou sadu, náramek, tvořivá sada, tvořivá sada na háčkování, tvořivá sada na háčkování, copánek do vlasu, copánek do vlasu, mini tvořivá sada na háčkování, potom antistresová hračka. Potom tu mám kočičí náramek, holčičí náramek, mini tvořivý box. Taky na háčkování. Střední tvořivý box, taky na háčkování. Uháčkovaný potácek, potom a tady to tam už neprodávám. Takže byla bych moc ráda, kdybyste si něco ode mě koupili.